něco na večer. A nyní bych vás rád a svědky požádal, abyste se podepsali do svatebního protokolu. První ženicha, poprosím. Tady, jo? Půjdeš, jo? Ticho? This is a party song that makes the party go in. Samozřejmě, zaslouženě. Tak teďka ještě výzva to tam dát. Ne. No, pane manžel. Co přidržuje tu vidličku? Já tě budu držet ten, asi. Teď už vám přátelé dám novou zábavu, ale dle tradice ještě přichází tanec.